Dobrý den. Vítáme vás na té 26. schůzce Toule k českou minulostí. V jejím podtitulu je pouhé jedno slovíčko. Latinsky znamená conflictus, střet. Kdybychom tento pořad sepisovali po latinsku, museli bychom použít plurál. Konflikty, střety, neboť jich bylo mezi otcem Janem a synem Karlem v skutku množné číslo. Toulky českou minulostí. Markrabí Karel nepodobal se na mnoze královskému otci svému. Zmiňuje se František Palacký. Nepotativ se co do povahy ani chvalné, ani nechvalné. Král Jan, co rytíř statečný, ale poněkud i marný, obyčejně volnou úzdu pouštíval přirozeným chtíčům svým, bujným sice a nestálým, ale nesoucím se povídce k tomu, co bylo spanilého. Že by se Karel úplně v ničem nepotatil, s tím nelze tak úplně souhlasit. Ony i synka občas nesly přirozené chtíče ke všemu, co bylo spanilého. Pravda, Karel si to vyčítal. Na rozdíl od tatínka, ten si těžkou hlavu ze svého způsobu života nedělal. Dokonce se Karlovi zdály hrozné sny o uťatých údech. Chápal to jako varování před prostopášností. Libova v sobě nade všecko ve zbrani všude vyhledával války a turnaje. Historik myslí král Jana. Karel na rozdíl od otce zrovna turnaje a války nevyhledával, ale taky se ničemu nevyhýbal. Bojoval sice také srdnatě, kdykoliv válce uniknouti nebylo lze, ale raději si vypomáhal vyjednáváním pokojným a cestami diplomatickými nabyl mnohem větších výhod, nežli by kdy byl mečem dobíti mohl. Statečný byl přinejmenším jako jeho táta. Co se fyzické kondice týká, byl na tom bezesporu mnohem lépe. Lépe uměje nabývati, než zachovávati, utrácel i mařil více, nežli měl. Jakkoliv zamýšlel věci veliké, přečasto upadal do malicherností. Rozumějte, řeči je zase o Janu Lucemburském. Král Jan sotva kdy tajil se svou netečností k zemi a národu českému. U Karla zase láska k ním zdála se být jedinou jeho náruživostí. No tak jediná jeho náruživost, jak jsme si už řekli, to nebyla, ale patřila rozhodně k těm nejsilnějším. Pročež onen, váživ si českého království jen co studnice moci, peněz a titulů pro sebe, vyčerpávati je hleděl pokaždé bez ohledu na budoucnost až do dna. Řeč je opět o Janovi Lucemburském, kdyby to snad náhodou někdo nepoznal. Jeho syn choval se pak vždy tak, jako by neměl a neznal jiné péče, nežli oblaho země a národa svého. Přesvědčen se, že panovníkova moc hlavně záleží na inteligenci, mravnosti a blahobytu poddaných. Svatá slova, výjímala by se v leckterém volebním programu. Bůh sám ví, v jakém stavu české království, co stát bylo by se konečně octlo, kdyby v pravou dobu byl nenaskytl se muž pravý, jenž ochránil je na samém kraji propasti. Jenomže to bylo ještě v nedohlednu. Co? Že by Karel mohl výrazně zasáhnout do politiky českého království. To království totiž patřilo jeho otci. A ten otec byl ještě při síle. Vždyť nepřekročil ani 40. A že by přenechal synkovi nějaký drobítek ze své moci, o tom nebylo ani řeči. Ale vždyť přece nedlouho po svém příchodu do vlasti ho král Jan jmenoval moravským markrabětem. To sice udělal, ale bylo to takové, nouzové řešení. On se královský pan táta rozpomněl, že kdysi Přemyslovci, nejstarší synové českého krále, dostávali úděly a posléze celou Moravu dolení správy. V případě královice Karla ale vůbec nešlo o nějaký úděl nebo o teritoriální vymezení moci. Tak, o co teda šlo? Otec tohoto mladíka, protože si chtěl podržet jméno a titul krále a nechtěl být nazýván starým králem,
udělil synovi markrabství moravské a poručil, aby ho všichni jmenovali markrabětem, a tak se tento mladík počal nazývat markrabětem moravský. Zbraslavský kronikář Petr asi dobře věděl, co píše. Osobně se s Karlem znal. Jenomže v minulosti, když dostal takový kralevic hodnost markraběte, tak byl vlastně jaksi odsunut na Moravu. U Karla to bylo jinak. Neměl být zatlačen do pozadí, ale měl zastupovat svého otce v celém českém státě. Markraběcí hodnost mu navíc umožňovala rovnocenné partnerství s hříšskými knížaty při závažných státních poradách a jednáních. Už nebyl jenom následníkem, ale podílníkem na vládě českého krále. Byly jeho pravomoci nějak přesně určeny? Měl například na starosti nějaký resort nebo alespoň nějaké odtud až potud? Ale kdepak, to všechno bylo hrozně neurčité. Králi Janovi to takhle vyhovovalo. Mohl tím pádem kdykoliv zasahovat do Karlovy politiky. Na druhé straně měl však cílevědomý a činorodý princ značné možnosti, aby rozvíjel vlastní představy o vládě. Tak dlouho ovšem, dokud se to tatínkovi hodilo. Tehdy zlí a lestiví rádcové zvítězili nad námi u našeho otce, vlastní prospěch hledajíce. Byli to i Čechové, i páni z hrabství Lucemburského. Přistupovali k našemu otci a namlouvali mu říkajíce. Pane, mějte se na pozoru. Váš syn má v království mnoho vašich hradů i mnoho přívrženců. Proto bude-li takto dlouho nadužívat i své moci, vyžene vás, kdykoliv bude chtít. Neboť je sám dědicem království, pochází z rodu českých králů a je velmi milován od Čechů. Vy však jste, král, přišli. To ovšem říkali hledajíce prospěch a vlastní výhody, aby jim svěřil hrady a statky královské. Osvědčený postup funguje spolehlivě do dneška. Otec natolik uvěřil jejich radám, že k nám pojal nedůvěru a odněl nám proto všechny hrady i správcovství v Čechách a v markrabství moravském. A tak nám zbyl holý titul markraběte moravského bez vší podstaty. Ono ve skutečnosti však nešlo ani tak o ty lstivé a zlé rádce, kteří údajně roztržku mezi otcem a synem způsobili. I když ti si určitě svůj ohýnek přiživili. No, přiživili. Ale o to, že Karel si vytvořil doma za 2 roky samostatné vlády v Českém království a svou iniciativní zahraniční politikou mocenskou pozici. A ta někomu nelezla pod nos. České šlechtě. Té se moc nelíbilo i Karlovo systematické úsilí o restituce. Již tenkrát znali restituce? Ano. Karel vracel rozkradený a zastavený a zašantročený královský majetek. A ještě ke všemu podporoval nadmíru kláštery a města a vůbec nějak příliš samostatný byl ve svém rozhodování. Pánům, možná týmž, kteří se zasloužili o jeho návrat domů, silná panovnická ruka nevoněla. A tak sáhli k osvědčenému prostředku. Zaseli nedůvěru mezi otce a syna. Nebylo to nějak zvlášť těžké, ty 2 dostat proti sobě. Byly tu rozdíly mezi jejich povahami. Byl tu však i jejich rozdílný přístup při řešení politických problémů. Zatímco markrabě Karel dával přednost bystré a chytré diplomacii, král Jan spoléhal více na sílu zbraní, i když jí zpravidla nedokázal účelně využít. Z napjatého vztahu k otci svým způsobem Karla vysvobodilo volání o pomoc. Kdo pak o ní volal? Bratr Jan Jindřich. Ale to se zase musíme vrátit kousek zpátky. Což o to vrátit se můžeme, ale abychom se nestratili. V oněch dnech zemřel korutanský vévoda Jindřich, tchán našeho bratra. A když se náš bratr měl uvázat v držení vévodství korutanského a hrabství tyrolského po jeho smrti, tu Ludvík, který se činil císařem, uzavřel tajně spolek s vévody rakouskými Albrechtem a Otou, aby si tajně a lstivě rozdělili panství našeho bratra. Jmenovaný Ludvík chtěl mít hrabství tyrolské, vévodové pak vévodství korutanské.
Byl to hotový podraz, co císař Ludvík na Lucemburky narafičil. Byl, se vším všudy. Teda k Jan jemu, tedy císaři Ludvíkovi svého času pomáhal, na to se nějak zapomněl. Úplně. Ludvík byl nepamětliv služeb, kterému náš otec prokázal, když se ucházel o císařství. Tak, tak. Dotyční, jak si pozapomněli na staré latinské přísloví, které praví, že... Panská láska a vděk žádného trvání nemá. Král Jan byl tehdy zrovna hospitalizován v Paříži. Už jsme si říkali, že utrpěl při turnaji těžké zranění. A tak všecko leželo na Karlovi. Spolu se svým švagrem... Ten se jmenoval Jindřich Dolnobavorský a byl manželem Karlovy nejstarší sestry Markéty. Nasedl na loď a bez jakéhokoliv ozbrojeného doprovodu se vypravil po Dunaji do Lince, aby protestoval ostře u císaře, který tam zrovna pobýval. Musela to být velice vzrušená výměna názorů, protože podle svědectví kronikáře Jana se Karel se svým švagrem tvrdě obořili na císaře a vykřikovali, že se dopustil nespravedlivého skutku. Já vám řeknu, Karel měl kuráž. Ludvík odpověděl velmi hrubě. Diplomacie a slušné vychování šly zřejmě stranou. Smetl ze stolu nároky Markéty Piskaté a jejího muže, Karlova bratra Jana Jindřicha, a ještě před všemi přítomnými připojil útočné obvinění, že se český král dopustil křivd proti říši. Když jde o to něco si urvat, poslouží lež vhodně upravená a k nerozeznání podobná pravdě. Lucemburkové byli v tuhle chvíli bezmocní. Ale podržela je tyrolská šlechta a města. S rozdělením země nesouhlasili a dali to najevo. Naproti tomu v Korutanech to vyhrál Ota Habsburský. Připomeňme si v tom neskutečném příbuzenském propletenci, že Ota byl Karlovým švagrem, neboť si vzal jeho sestru Anu. Složil slib, tedy ten Ota, a to podle starobylé tradice do rukou sedláka, sedícího na kamenném stolci. A Karel měl napilno. Rychle se vrátil do Prahy, aby se připravil na dlouhý a tvrdý zápas o dědictví svého bratra. Vlastně proti manželovi své sestry. Neměl to jednoduché, Karel. A toho ještě čekalo další nelehké jednání za hranicemi, ale tentokrát na úplně opačné straně, než odkud se vrátil. Toho času nás poslal náš otec se skvělým vojskem proti vévodovi Slezskému Bolkovi, neboť onen vévoda nebyl ani knížetem, ani vazalem našeho otce a českého království. Náš otec totiž získal město Vratislav od vévody vratislavského Jindřicha, který neměl dědice. A tento vévoda přijal i zemi Kladskou na čas svého života a chtěl raději jmenované město i vévodství odevzdat našemu otci a připojit na věčné časy ke koruně českého království, než je zanechat svému bratru Bolkovi, protože žili s bratrem ve vzájemném nepřátelství. Proč se český král pouštěl do takových složitých zahraničních operací? Protože potřeboval mít krytá záda. A chtěl si to snad rozdat s císařem? S tím ne, zatím ne. Ale na Habsburky na ty měl žízeň. Velikou? Obrovskou. Dokážu si hravě představit, jak mu leželi v žaludku ta hrabátka původem odkud si ze Švýcar. No ano, na rozdíl od českého krále Jana, který byl svým původem, hrabátko odkud si z Lucemburska. No, tak toho srovnávání raději necháme. Jan potřeboval mít na severu, jak jsem říkal... krytá záda. Což znamenalo zase cestování. Kam teď? Do Uher. Svého otce jsme zastihli na Vyšehradě nad Dunajem. Ano, to je maďarský Vyšegrád, neboli stoličný Vyšehrad, známý i z nejnovější středoevropské historie. Leží na Dunaji, kousek pod Ostřihomí. Český král tam byl u krále Karla Roberta. Varování, opět se zapleteme do příbuzenských vztahů. Ten měl dříve za ženu sestru našeho otce. Jmenovala se Beatrix. Po její smrti si vzal sestru krakovského krále Kazimíra. A tento král Karel ujednal mír mezi naším otcem a králem Kazimírem tak, že se náš otec vzdal svého práva na Dolní Polsko.
Ona ta česko-polská smlouva byla docela výhodná. Pro koho? Pro Poláky. Pro Čechy taky. Nástupce zemřelého Vladislava Lokýtka, král Kazimír, těžce nesl, že jeho titul polský král je poněkud, no, pochybný. Od času Václava II. Si tak totiž říkali čeští panovníci. A právoplatně? To jistě, ale k čemu právoplatnost, když na polském trůně seděl stejně někdo jiný? Za svědecké přítomnosti uherského krále Karla Roberta se král Jan Lucemburský slavnostně zřekl polské koruny ve prospěch polského kolegy Kazimíra. Nevidím ovšem, v čem to bylo tak třeskutě výhodné pro nás. Král Krakovský se naopak vzdal za sebe i své nástupce, krále Dolního Polska, na věčné časy veškerých práv ve všech knížectvích Slezska, Opolska a Vratislavě, ve prospěch našeho otce a království českého. Navíc slíbil polský král našemu Janovi 20 000 hřiven a byla ujednána svatba Kazimírovy dcery Alžběty s Janovým vnukem a zároveň Karlovým synovcem. Jmenoval se Jan. Ach tak, no ale s těmi věčnými časy neměli my jsme s nimi v historii nějak smůlu? Měli, pořád. Za nějakého půl pátého století nám větší část Slezska prohrála ve válkách rakousko-pruských císařovna Marie Terezie. Ten mír vstoupil do dějin jako mír trenčínský a znamenal něco důležitého pro nás i pro Evropu. Ano, a co? Česko-polsko-uherské vojensko-politické zblížení. Vida, zdá se, že máme ve století 20. na co navazovat. V té době poslal nás náš otec do hrabství Tyrolského, abychom spravovali je i našeho bratra a jeho manželku, kteří ještě nedosáhli věku dospělosti. Tam tedy přišedše uvázali jsme se v ony úřady, jak nám je byl otec svěřil, a domácí šlechta toho hrabství nás připustila k vladařství nad onou zemí. Tak a jsme opět zpátky tam, odkud jsme vyšli. A ku podivu jsme se nestratili. Naléhavá prosba Karlova bratra Jana Jindřicha o pomoc byla pro Karla jakýmsi východiskem z napjatého vztahu mezi ním a králem Janem. Český král si novou iniciativu nejspíš uvítal. Pokud to nebyl on sám, kdo vydal pokyn, aby se Karel urychleně vypravil do Tyrol. Na celé té Karlově výpravě bylo pozoruhodné to, že měl jenom slabý vojenský doprovod, za to mohutnou družinu. A v ní kancléř, zemský písař, řada komorníků a služebnictva, dva lékaři, jeden holič a také nerozlučný Bušek z Velhartic. V Tyrolích se Karel ujal vlády a začal sbírat vojsko k útoku na Korutany. Tehdy někdy vydal Karel listinu, kterou osvobodil sedláky v Halské župě od povinnosti vojenské pomoci. Tak to určitě nebyl žádný dokument historického významu. Proč se tedy o něm... Zmiňujeme, protože se na této listině Karel podepisuje jako... Margraf in Mercheln. Neboli... Markrabě na Moravě. No a tím přece byl, nebo ne? Nebo ne. Už předtím totiž odňal král Jan Karlovi veškerou vládní moc v Čechách i na Moravě, nejenom fakticky, ale i jmenovitě. Jan z boží milosti král český, vévoda lucemburský a markrabě moravský. Janův odpor vůči prvorozenému synovi dostoupil v roce 1336 tak daleko, že mu nenechal ani ten příslovečný prázdný titul. Hned na to si Karel nechal pořídit novou pečeť ve tvaru osmibokého štítku. Na něm je český dvouocasý lev s trojhrotou korunkou na hlavě, ve skoku doprava a s naježenou hřívou a kolem toho všeho nápis Pečeť Karla, prvorozeného syna krále českého. Český lev, prvorozený syn českého krále, ani slovo o Lucemburku. Touto pečetí jakoby se Karel hlásil definitivně k myšlence, že jednou bude reprezentovat český stát. A taky k úloze, pro kterou se už sám vnitřně rozhodl. Totiž stát se českým králem fakticky, nikoli titulárně, ale už dříve. Případně i proti vůli svého vrtkavého, podezíravého, nepřátelského otce.
těch dnech poslal císař Ludvík Bavor k českému králi své posly, jejichž prostřednictvím s pohrůžkami žádal, aby bylo říši vráceno město Cheb a hrady s ním spojené. Ti dostali od krále náležitou odpověď a vrátili se do své krajiny s nepořízenou. Tohle vypadalo vážně. Tohle vypadalo na konflikt mezinárodních rozměrů. Taky, že to konflikt byl. Král Jan si to rozdal s rakouským vojskem. Čeští ozbrojenci přitom úspěšně plundrovali dolnorakouská města na jich od Znojma. Králevic Karel napadl proti lucemburské spojence z Tyrol. Celkově to však bylo takové dlouhé, vleklé, bezútěšné tažení, které českého krále přivedlo do finančních potíží. A tak se dojednal mír. Nevýhodný mír, který nepřítomného Karla pobouřil a přinutil ho k urychlenému návratu do Čech. Co pak mu provedl taťka Jan? Český král podepsal v Enži odstoupení korutan Habsburkům a vymínil si jenom, že Tyroli nechají na pokoji. Janovi to asi připadalo náramně lišácké. Za to Karel v tom viděl krok rovnající se kapitulaci. Byl ujednán smír mezi naším otcem a rakouským vévodou tak, že vévoda rakouský vrátil město Znojmo, kterému dal náš otec se svou dcerou věnem, a dal našemu otci velikou částku peněz a našemu bratrovi několik hradů při řece Drávě k hrabství tyrolskému. Vévodství korutanské si však směl ponechat. Doma čekalo Karla další trpké rozčarování. Válka stála hodně peněz. Otec to řešil obvyklým způsobem. Prodal zběroch, dal do zástavy Křivoklád, popůjčoval si kde mohl. Jako protiúčet nabídl královská zboží. Zrovna ta, která Karel předtím s velkými obtížemi vykoupil. Jeho úsilí bylo Janovým hospodařením obráceno vniveč. Měl to ten 20letý princ se svým rodičem věru trápení. A jako by nestačily dosavadní starosti, tak si král zadělal na další. S lehkomyslností sobě vlastní sjednal na zimu z 36. na 37. rok ještě další krkolomný a drahý podnik. Křižácké tažení na Litvu. Nebylo toho nějak moc najednou? Bylo. Shromáždiv velké množství knížat a šlechticů z různých krajin, táhl pod vedením bratří křižovníků do Prus, aby statečně bojoval proti Litevcům. A protože mírná zima nedovolila, aby zamrzly vody a bažiny, tedy zklamání v naději na válku, proráz počasí, nedosáhli velkého užitku a vrátili se domů. Jediným výsledkem toho slavného litevského tažení bylo, že Jan přestal vidět na pravé oko. Tuto zradu na vlastním těle král nesl těžce. Byl drsný, popudlivý, vzteklý víc než jindy. A to už bylo co říct. Ani Karlovi se už nechtělo bez hlesu přihlížet, jak vrtkavé nápady a nešťastné praktiky jeho otce přinášejí zemi jenom hmotné a politické ztráty. Oba měli o řízení státu úplně odlišnou představu. Stěží se mohli domluvit. Teď už však hlavně králova nesnášenlivost přesáhla všechny meze. Otec a syn se ocitli v roztržce. Tehdy přišel náš otec do Čech a přivedl sebou manželku, kterou si vzal za královnu jménem Beatrix. Blanka se rozjela do Chebu, aby tam přivítala na české půdě svoji novou tchýni Beatrix. Dá se předpokládat, že ty dvě byly asi stejného stáří. Tak a teď. V roce 1337, kdy Janovi zdravotní potíže a jeho zloba dostoupili vrcholu, odebral král nejprve svému synovi titul markraběte Moravského. Poté, když prince raději opustil zemi a zmizel za bratrem do Tyrol, král dokonce zakázal, aby za ním byly posílány jakékoliv důchody. V zápětí se panovníkův hněv obrátil proti vlastní snaše. Tedy proti Blance z Valoa. Ale proč? Ono to bylo celé složité a zamotané, těžko průhledné. Jedno z možných vysvětlení je toto. V té době porodila nová královna Beatrix v Praze prvorozeného syna. Tchyni se narodil první syn za 2 roky poté, co přišla na svět první Karlova dcera.
Chlapec byl pokřtěn a pojmenován Václav. Na tohoto nevlastního Karlova bratra, Václava Lucemburského, si ještě uděláme čas. On se totiž stal autorem básnické sbírky. Avšak mnozí řečenou královnu neměli rádi. Dodává, a zřejmě ví, co říká, kronikář František Pražský. Téhož roku byla zmíněná královna korunována v kostele pražském korunou království českého. Nikoli s tak velikou a okázalou slávou, jak se při korunovačních obřadech obvykle děje. Král byl obřadu přítomen bez koruny a královských ozdob. Po tomto obřadu následovala v Praze hostina s mírnými výdaji. Říká kronikář František a z jeho slov cítíme ironii, ale nejenom ironii. V její přítomnosti město na různých místech několikrát schořelo a byla spáchána mnohá jiná protivenství, o nichž se tvrdilo, že se všechna stala kvůli řečené královně. Proto při jejím odjezdu za ní volali a zlořečili jí a všichni přáli spíše blaho a prospěch paní markrabience Blance. Nezdá se nikomu, že příčinou toho, co se v zápětí stalo, byla právě neláska Čechů vůči nové královně a náklonost vůči ženě kralevice Karla, našeho Karla? Jan přiměl krásnou a oblíbenou Karlovu ženu Blanku k odchodu z Prahy a k nucenému pobytu v Brně. Kromě všech těch neštěstí a protivenství, která se Beatrici přičítala, zajisté neprávem. To byly noble moresy, se kterými královna v Praze neuspěla a díky nimž se stala nepopulární. Lidi ji neměli rádi a tak to odpykala nevinná bytost. Blanka musela pryč, aby na ní Beatrix nežárlila a u dvora byl klid. Z odchodu této královny se všechen lid více radoval, než z jejího příchodu. Královna odjela 14 dní po korunovaci do Lucemburska. Václava tady nechala s kojnou. Tehdy v letní čas přitáhli do Čech v hejnech a převelikém množství kobylky. Ty létajíce mezi sluncem a zemí působily stín. Kdekoliv pak padly na pole, úplně zničili obilí, píci, stromy a ostatní plodiny země a způsobili lidem převeliké škody. Takže byly považovány za zvláštní ránu a dopuštění boží. Konečně, když se Bůh usmířil, ustoupili po mnoha obtížích nám způsobených do krajin severních. I vykládal pan císař Karel, že v té době v Rakousích ve Vídni viděl kobylky v šířce 3 mil a délce 5 mil, jakmile se snesly k zemi, bylo jich tlustě na 2 dlaně a létali s velikým hlukem svých křídel. Vycházel z nich silný a veliký zápach a křídla měli jako pomalované. Jakoby ta přízračná kobylková záplava byla jakýmsi varováním. Jakoby jejich počet měl napovídat množství problémů, které nástupníka bez titulu a prostředků čekali. A ten největší, ten nejhlubší a nejbolavější problém, to byl jeho vztah k vlastnímu otci. Toulky českou minulostí.